vlakáč to je pak je dál než žára, ty vole. Ty vole, ještě zatím běží, čurák. Co to má být, vole? Tak to ono má vedle tebe, to si děláš prdel. To má kurva být. Ono vláčí, vole. To si děláš prdel. No tak tenhle záznam schovej, ty pičo. To si děláš prdel. Je tohle možný? Co to má? Mohl stáhnout v okno nebo něco, vole? Ještě je ubrat značko. Co tohle mělo být? To si děláš prdel. Ještě tou značkou, tohle jsem nevěděl.